Hezký den, jste tady správně, právě začíná pravidelný Opavský expres. Jsme rádi, že jste s námi. Dozvíte se v něm, že v Opavě zprovoznili dlouho očekávanou západní část severního obchvatu města. Turistická oblast Opavské Slezsko uspořádala akci Otevřené bunkry a Opava se stala místem největšího inline víkendu v Česku. Opavě slavnostně otevřeli dlouho očekávaný západní úsek severního obchvatu města. Urychlí dopravu z Ostravy na Krnov a dále do Jeseníku a opačným směrem. Zároveň uleví dopravu přetíženému centru Opavy. Desítky tisíc aut denně, včetně stovek kamionů, už nemusí zajíždět do Opavy. Po letech příprav a samotné stavby byla zprovozněna západní část severního obchvatu města, který je tak kompletní. Stavba to nebyla úplně jednoduchá, tady opravdu to podloží bylo velmi problematické, zvodnilé, takže jsme zde museli sanovat poměrně náročné práce hned na začátku stavby a diskutovat z hotovité úpravy toho samotného projektu. Naštěstí se všechno povedlo včas vyřešit. Tady ta stavba je zprovozněna v původním termínu, jak se předpokládalo, to znamená 36 měsíců. Od jejich zahájení, kdy stavba byla zahájena v září 2020. Jsme na to nesmírně rádi. Obrovsky ulehčí Opavě, nejenom bych řekl z toho centra, to znamená ulehčí na ulici Těšínské, ale také z té naší rekreační oblasti u Sádraku na ulici Rolnické, kde dneska vlastně jezdila ta těžká transitní doprava, takže to všechno bude odkloněno na tento obchvat. Takže pro Opavu se stáváme klidnou zónou a věřím, že když se podaří dobudovat ještě ten jižní obchvat, tak skutečně Opava bude klidným, krásným, pohodlným městem a bude mít krásné obchvaty. Časově to úplně na time, protože dnes se začíná akorát řepná kampaň a ta cesta je k tomu úplně ideální. Jedná se o silnici 1.11 o délce 5,5 kilometru. Součástí stavby je 8 mostů. Ten nejdelší má zhruba 350 metrů a vede přes řeku Opavu. 6 je přímo v trase, 2 jsou na nájezdových rampách. Jedná se dále o jednu protihlukovou stěnu plus 2 zárubní stěny o délky 280 metrů a celá trasa v podstatě má 5,5 kilometrů, včetně jedné mimoúrovňové křižovatky a 2 okružních křižovatek. Jsem velmi rád za obyvatele Opavy, kteří vlastně budou mít klidnější život. Transitní doprava se dostala z centra města tady na tyhle ty obchvaty a v tu chvíli se stává město bezpečnějším pro lidi a pro místní obyvatele. Také tam budou mít méně hluku a samozřejmě také splodin. Jsem rád, že to je teď zrovna otevřeno, protože my jako Moravskoslezský kraj opravujeme ulici Těšínskou v Opavě, takže si i ta stavba odlehčí a tím pádem obyvatele Opavy, kteří projížděli po této silnici, tak teď už můžou jít po obchvatu. Ještě před slavnostním otevřením dostali jedinečnou možnost si stavbu projít pro jedna kole, inlinech nebo koloběžkách obyvatelé Opavy, a to na dni otevřených dveří, na kterém nechyběly ukázky silniční a stavební techniky, bohaté občerstvení, skákací hrad, malování na obličej, půjčovna tří kolek nebo fotokoutek. Stavba je krásná, úžasná. 40 let se na ní čekalo. Líbilo se mi tady hodně, byli jsme tady v těch autách všech a tak a měli jsme cukrovou vatu. Stavba vypadá celkem pěkně, urychlí to docela ten provoz tady kolem té Opavy. Jinak tady tu akci je to perfektní. Západní část severního obchvatu vede od okružní křižovatky na silnici 1.11 mezi Opavou a Vlaštovičkami až k napojení na už fungující východní část severního obchvatu. Ivona Fajtová, televize Polar, Opava. Turistická oblast Opavské Slezsko uspořádala akci Otevřené bunkry. Zájemci o nevšední zážitky si díky ní mohli prohlédnout 6 pěchotních srubů, které nabídly jedinečné komentované prohlídky a možnost podívat se do některých míst, která nejsou běžně přístupná. Některé jsou ukryté v lesích, jiné naopak na loukách a v polích vytvářejí neobyčejné solitérní prvky. Řeč je o vojenských bunkrech, které stále poutají velkou pozornost. Potvrdila to i akce Otevřené bunkry, kterou si nenechali ujít tisíce lidí. Kde vidíte tři objekty vedle sebe, které nemají vytržené zvony, protože Němci to trhali a používali v hutích, jo? V rámci akce bylo otevřeno 6 bunkrů, ve kterých probíhaly komentované prohlídky zcela zdarma. Lidé se mohli podívat mimo jiné i do pěchotního srubu OPS 25 u Trigonometru v Milostovicích, který se řadí mezi nejlépe vybavená pevnostní muzea v Česku.
snahou našeho klubu je, aby ten objekt byl pro návštěvníky prezentován jako plně vybavený pěchotní srub z roku 1938, tak jak si představovali naši vojenští představitelé, že bude vypadat při obraně naší republiky. Objekt je v současné době plně vyzbrojen, jak kulometnou, tak protitankovou výzbrojí, ale samozřejmě vybavené jsou i další místnosti, co se týče vzduchotechniky, filtroventilace, strojovny a tak dále. No, překvapilo nás, že přišlo poměrně jako hodně návštěvníků, takže já bych řekl, že za to dopoledne se tady několik set lidí vystřídalo. Tady Opavská linie má 26 vybudovaných pěchotních srubů a vlastně několik desítek těch lehkých objektů. Naše opevnění bylo nejmodernější na světě. My jsme ho sice stavěli podle francouzské maženotové linie, ale ti důstojníci a ti konstruktéři... Dobré to bylo. Nejvíc mě zaujali zbraně a ten periskok. Byli jsme se poprvé podívat, bylo to velice zajímavé, poučné a malému se to určitě líbilo. Mě nejvíce zaujalo ty protitankové děla a jejich kulomety. Nejen pro děti byla v rámci akce připravena hrací karta s mapkou, kdy při splnění úkolů získali drobnou odměnu a možnost zúčastnit se losování o balíčky s regionálními produkty. My tady máme vlastně stánek z Opavského města, turistické Slezsko, dáváme tady mapové průvodce, máme i v českém, v polském jazyce, protože někdy jsou otevřené i polské bunkry, myslím, že návštěvnost je dost velká. Máme tady malou soutěž pro děti, takže to mají takovou odměnu, aby to měli takové zpestření. Nebývalé ohlasy a zájem akce zaznamenala i loni, kdy se uskutečnil první ročník. Navštívilo ji téměř 4,5 tisíce lidí. Opava zažila největší inline víkend v Česku. Ujít si ho nenechalo přes 1000 milovníků tohoto sportu, kteří se utkali nejen v dráhových, ale také silničních inline závodech. Do Opavy se sjeli inlinisté z celé České republiky. Jela se tady nejen poslední letošní Blade Nights, kterou si nenechalo ujít přes 700 příznivců tohoto sportu, ale také první dráhové závody na novém bruslařském areálu a mistrovství České republiky v inline půl maratonu, a to v městských sadech. Tady ten dnešní podnik, silniční závody v Opavě, jsou vlastně nejdéle trvající silniční závody v Česku. Je to největší silniční závod v České republice a víceméně téměř každým rokem se tady pořádá mistrovství České republiky. V tom hlavním závodě dneska startuje celá spousta lidí, kteří se na to těšili. Jsou to třeba i závodníci, kteří pár let nezávodili a zase zpátky ten sport je jak pohltil. A máme tady také několik účastníků mistrovství světa v kolečkovém bruslení, které skončilo minulý týden v Itálii. A ti tady přišli tuhle atmosféru a tuhle soutěž okořenit svojí účastí. Opava může být pyšná. Do velkého bruslařského víkendu se zapojilo více než 1000 aktivních bruslařů, které povzbuzovaly stovky fanoušků. Já jsem moc rád za to, že jsem tady dneska mohl vyhrát, protože můj táta pochází z Opavy a pro tento město mám velmi rád. Jelo se mi těžce, bylo to náročné. Kluci zkoušeli se mě zbavit, protože vědí, že jsem silnej ve finiši, ale nepodařilo se jim to a já jsem si pak věřil, že ten finiš zvládnu a taky jsem ho zvládnul, takže za to jsem moc rád. Já jsem šťastná, že jsem vyhrála, protože závodit a ještě k tomu vyhrát na domácí půdě v tak skvělém kolektivu a v takové atmosféře je skvělý, takže jsem šťastná. Jelo se dobře, byla dobrá skupina, vlastně, kde tahali kluci. A počasí je krásný, takže super. Jo, já mám moc velkou radost, jsem to nečekala. Celkem jsme tady měli 2 dny závodu, bylo tady přibližně více než 1000 závodníků, takže z toho máme velkou radost. Všechno se povedlo, součástí závody byly i závody o pohár primátora, jak vidíte, kolem hojná účast, krásné počasí a doufám, že příští rok se to povede a dostaneme sem mistrovství Evropy. Na závěr ještě informace k inline areálu na ulici Žižkova. Pro veřejnost je otevřený každý den od 8 do 21 hodin. Pouze v době, kdy probíhají tréninky, tedy v úterky a čtvrtky, se od 5 odpoledne na 2 hodiny uzavře. Funguje tady i půjčovna inline bruslí a inline škola. Opavský expres je u konce. U dalšího dílu vás přivítáme už tuto sobotu. Mějte se hezky a na viděnou příště.